světová válka. Ruská vesnice nesmí podlehnout nepříteli. Mám velké ztráty, přišel jsem o půlku roty. I za cenu obrovských ztrát. Tam i tam jsou Němci. Budeme jim tady teď trčet jako zkažený zub. Krutá pravda o válce v drsném filmu. Ale abychom je mohli porazit, tak musí uvidět, že neumíme jenom ustupovat, ale taky bojovat na smrt. Neznámá bitva v úterý ve 20:15 na JOJ Cinema.